Šmejda. A budeš na kamere. Už jsi tam. Pojď Maťa, dáme to. Počkajte chalani, fotka. Usmějte se. Usměl chalani. Podmužený muži v této chvíli jsou klasický a budu bojovat o klasické. Hej, dajte si krok dozadu. Body alebo o klasickou výzdy neskôr. O týždeň u nich, denná pohárová súťaž a chalani budou zahajovat tuto súťaž. Dávaj. Mumička sa vytrbala. Zapni to tam. A poťaháme ho.